poslednje slavnosti, da sem potreboval. Ne, to je presne pre mňa. Za mňa príde Kandri kapela. Dobrý večer. Dobrý večer. Nejdřív mě samozřejmě napadlo, že budete tančit, ale podle toho zvuku, kterým se přišli, byste i hudební skupina. Jak se prosím jmenujete? Dětský folklorní soubor Vánok. Tak to tady potřebujeme. Odkud jste? Z Velký Kapušan, okres Michalovce. Tak pojďme na to. Michael Jackson? To je hudba, ne? Tak jsem s těma průkopníkama měl pravdu. No, hezky. Tak to Velký Kapušan, okej? Neuveriteľnú popularitu spraviť tomu folkloru. Pretože mnohí ľudia to budú chcieť tancovať, lebo je to iné. Je to iné ako všetky tie moderné tance a funguje to. A folklor v televízii nebol asi 20 rokov. To znamená, pre mnohých z nás vidieť toto je tak osviežujúce, nádherné. Pre vás je show Československo má talent. Kvôli vám je, kvôli takým skupinám, ako ste vy. Radost, neskutečná radost. Mě jste prostě nabili na dalších několik hodin naší práce. Tvrdé. A naše tvrdá práce je čo hodnotit? Ano, takže já jsem pro ano. Ano. Třikrát ano, postupujete. To bylo skvělý úplně. Pozrite na ní. Hrdinovia z Veľkých Kapušian. Jak na to došli, že tam ten beat funguje? Jackson už je ľudovka teraz, vieš? Maj niekoľko verzií a môžu si vybrať, no. Zahrajte tú našu, Keru, no Jacksonia. Tak tento výraz Jaroslávika stál za to. Máme za sebou prvé veľké prekvapenie.
a něco mi říká, že letos zdaleka nebylo poslední.